podzimních měsících loňského roku se na jedné z budov v Orlicko-Ústecké ulici Kopeckého objevilo lešení. Začalo se totiž pracovat na statickém zajištění sídla místní pobočky Českého červeného kříže. Původně měly být práce dokončeny ještě v roce 2019, ale během procesu zabezpečování objektu se ukázalo, že něco takového nebude možné. Letos v březnu zástupce zhotovitele odhadl, že hotovo by mohlo být v dubnu. I v květnu jsme se však na místě setkali s řemeslníky. Když jsme chtěli pokládat asfalt vlastně na takovou tu závěrečnou práci, tak jsme objevili takovou nemilou skutečnost, že nám se ucpává kanalizace, která vedla z baráku samozřejmě pod tím původním asfaltem. Dlouho jsme nemohli najít, kudy ta kanalizace přesně vede. Problém, který způsobil další oddálení termínu odevzdání díla, se nakonec podařilo vyřešit. A tak se mohlo pokračovat ve finálních činnostech. V současné době zbývá položení asfaltu, nějaký drobný kosmetický úpravy terénu ohledně nebo okolo budovy. Na konci pátého měsíce letošního roku Martin Hodoval o IKTV potvrdil, že jak statické zajištění budovy, tak veškeré venkovní práce je možné označit za dokončené. Na seznamu úkolů ale ještě zbývá vnitřní výmalba pokojů a položení nových podlah. Ke zdárnému završení rovněž spějí administrativní úkony související zejména s financováním celé akce. Financování by nám mělo být doopravdy úplně přesně do toho rozpočtu, který byl stanoven nějakým posledním dodatkem. Takže doufáme, že se ani ta kanalizace nebude zásadní navýšení toho celého rozpočtu. Ten byl vyčíslen na přibližně 3,5 milionu korun.